Mám tuhle věc na nose, protože to testuju. Bezprostředně po simulaci Hyrox Race Man Open cíl pokořit minulý čas se povedl. Je to 1:02:53, takže budou rovný nějaký 2 minuty. Kecám 3 minuty, což je dost, ale je to peklo. A jsem zvědavý na statistiky, změření z hodinek, jaká tam je tepovka a všechno, protože ač je to peklo pokaždý, troufám si říct, že ta tepovka možná bude menší než minule, což je dobře. Řeknu vám jednu věc k tomu. Ten sport mám rád, je to hodně zajímavý sport, ale zároveň ho nenávidíte, protože je to totální peklo a vždycky prvních 5 minut jo, dobrý, člověk si to ještě užívá. A od 5. minuty, což je někde na skiergu, už nějaká jako rozjetý skierg, tak pak už je to jenom peklo a člověk si říká, počítá, jak ještě zvládne dalších 20 vteřin a dalších 20 vteřin a dalších 20 vteřin. Prostě vždycky doběhnete jenom k další lampě, jak Forrest Gump. Klobouk dolů před všemi, s jakýmkoliv časem, ať už je to hodina pod hodinu, hodina a půl nebo 2 hodiny. A zvládnout tohle dokončit, ať už v kategorii Pro nebo Open, je výzva pro úplně každýho. Aspoň si myslím já. Jsem relativně trénovaný člověk, ale i přesto je to pro mě extrémně náročný. Alespoň teda pokud jdu na ten nějaký čas v Open blíž k té hodině, no, takže to je pro tuhle chvíli zatím vše. See you later.